chcete něco vidět, já vám něco ukážu, hej? Dívej se. Tenhle papír znamená, že jsem chytřejší než Datel a Friskut. Jo, takže čau, já jsem Magi a vítám vás u dalšího videíčka na mém kanálíčku. Zrovna jsem došel domů ze školy, naposledy jsem byl ve škole, zábavné docela velmi. No a přijdu domů a ještě se doma ani pořádně neohřeju a už na mě zvoní piča, že DHLko, jo. Pro ty z vás, co neví, co je DHL, tak DHLko je něco jako PPLko a PPLko je něco jako pošta. Takže zvoní na mě DHLko, říkám si, co je? Objednával jsem snad něco. A pak mi došlo, že vlastně pan sponzorskej mi psal, že mi posílá balík, o kterém bych měl udělat video. OK, tak říkám, jdem vyzvednout ten balík. A čekal tam na mě tenhle kousek igelitu, jo? Nevím, co s tím mám dělat, netuším, co v tom je. Ale zkusíme to rozbalit a uvidíme, co v tom bude. To je zabalené ještě raz, dobré. Takže to bylo zabalené prosím pěkně dvakrát, jo? Zní to jak kastroly. To je zabalené, kdyby v tom byly normálně nukleární hlavice, ty pičo. Zkusíme tam namátkou šáhnout a uvidíme, co vytáhneme. Je tam toho víc, zdá se mi. Takže jdeme na to. Je to vážně to, co si myslím, že to je. Tuhle pičovinu jste mi museli poslat, vážně. Já doufal, že vole, třeba mi pošlete, já nevím, něco zajímavého. A vy mi pošlete tu sračku prostě. Prostě fidget spinner. Mrdlo, hej. Obzvlášť ještě to ten k tomu vypadá jak romské kolo, vole. Nebo co? Víš co, takový ten znak těch rom. No, tak poslali mi fidget spinnery, takže pojďme si asi prohlídnout veškeré, které tam jsou, ne? Takže máme tady cigimigi fidget spinner, zelený klasický fidget spinner, žlutý klasický fidget spinner. Piča, nevím co toto je, toto vypadá jak nějaké kamo, ani nevím co je. Očividně nefunguje. Díky za nefunkční fidget spinner, by the way. OK, i přesto, že to jsou mrtky, tak tenhle vypadá hodně cool, jako, tenhle vypadá hodně dobře. Čum na to, jakože takové ninja želvy, ninja star, to je docela. Když se, ten je pěkný, ten se mi líbí. Ten jako asi jediný neprodám, no. Co absolutně netuším, k čemu mi to bude, ale líbí se mi ten design toho, můžu říkat, že mám doma shuriken, vole, že píče jsem Ninja Gaiden. Pak tu máme jakousi. Toto, proč nevím, má jenom dvě ty strany, zvláštní. No a pak tu máme jakýsi, že normální fidget spinner, ale jakýsi nenormální, protože dívejte se, on jakýsi, on se leskne, ale je normální. Já jsem teďka vlastně úplně fidget spinner král, protože prostě dívej se, kolik já toho mám, já si s tím můžu vytřít prdel normálně, dívej, tak si to dám na nos, vole, nebo jak se s tím zachází, jak to dělat. Jo, fidget noser. Co nám to vlastně přišlo? Přišli nám, nebo respektive mně, přišly fidget spinnery, které jsou podle mě absolutně největší zbytečnost lidstva za posledních 15 let, ty vole. Jako k čemu to prosím pěkně je? Můžu si jako hezky spinovat, to je pravda, ale je mi to úplně k hovnu. Co to toho neumí, to umí jenom se to tak točit prostě jak čurák. Ale zapadají do sebe jakýmsi zvláštním způsobem. Nejdu z toho udělat třeba hodinky, že by to k něčemu bylo. Takže, co to vlastně jsou ty fidget spinnery, hej, kurva, už to zahodím, fakt běž do hajzlu. Já sám pořádně nevím, jak to vzniklo, vím, že na Instagramu a tak různě po Facebooku mi reklamy na tohle běhaly už tak půl roku dozadu, ale teďka prostě je to až takový velký třesk. No a když napíšu do YouTube, že fidget spinnery.cz, protože chci české video, samozřejmě, tak mi to pár videí našlo a myslím, že bychom si mohli pustit úplně to první video, které mi to našlo, abychom se poučili. Bohužel, omlouvám se, zase tam dali copyrightovanou mrtka hudbu, takže tu hudbu musím zaměnit za jinou, abych nedostal copyright. Takže pojďme si pustit video s názvem
Fidget Spinner CZ. Proč mám pocit, že to logo Spinnerz okopírovali od Spinning Records. Nevím proč, vypadá to úplně stejně. Ty vole, ještě jsem neviděl člověka, který by z toho, že nemůže zůstat v klidu, vyřešil Rubikovu kostku. To je jako, že když jste nervózní třeba a máte před operací, tak prostě máte vedle sebe krabičku Rubikových kostek a teďka jenom hotovo, teď další, hotovo, další, hotovo, další a prostě jedeš jenom skládáš ty Rubikovy kostky, protože prostě nejsi v klidu. Co? Nová pomůcka proti nervozitě. Já třeba nevím, co dělám špatně, ale mě to třeba vůbec neuklidňuje, mě to právě ještě víc znervozňuje. Slyšíš ten zvuk? Mě to znervozňuje prostě, já nevím, jestli jsem čurák já, nebo ten fidget spinner, nebo ta reklama, ale každopádně mě to ani trošku neuklidňuje, spíš naopak. Líbí se mi, jak tam dali ty lepící papírky, jako kdyby k tomu prostě nemohli přeeditovat třeba text nebo něco, prostě tam museli dát dva lepíky na stůl vedle toho iPad, vole, a prostě všem ukázat, že jsou strašně největší synci, že mají všichni každý, kdo tam pracuje na iPad, takže každý, kdo si koupí, vole, spinnera, pičoze, spinnerz, tak bude mít iPad a bílý konferenční stolek. Roztočte to ve škole, v práci, doma. Ty vole, toto kdybych roztočil ve škole, tak mi nacpou hlavu do hajzlu. Kdybych to roztočil v práci, tak dostanu padáka, no a doma si můžu točit jak chcu, tady mě nikdo nevidí, ale zase bych měl výčitky svědomí, že to vůbec dělám, takže... Objednejte nyní! Tak jinak, fungují ty fidget spinnery vůbec nebo ne? Za mě rozhodně ne. Já třeba už to fakt se snažím používat nějakou hoďku dvě, a nevnímám žádný rozdíl v nervozitě, nebo tak, jako... Je sice zábavné, tak prvních 5 minut, když jenom tak sedíte, vůbec na to nekoukáte a jenom s tím takhle prostě hrkáte, vole, v prstech. Ale prostě k tomu to asi hádám určené není. Jo, prostě já dělám tohle. A to hlavně baví na tom, prostě. A jinak jako, že bych to měl prostě to tak vyloženě vytočit, píčo, jo, do nejvyšších otáček a takhle se na to dívat, že celý den, že... Wow. Já mám fidget spinner, hoši. Přijde mi to takové něco jako Pokémon Go prostě. Přijde to, každý čuráček to musí mít a za 2 měsíce o tom nikdo ani neštěkne. A nevím jaký to má jako... Všiml jsem si, že to hodně trenduje u malých děcek, nebo u malých děcek, prostě u děcek. A nevím, jestli to jakože... Ty děcka, jako jestli to sbírají prostě, jestli doma to staví na poličku a prostě pak dojdou do školy, že dívej, jo, já točím se dvěma naraz, kámo, what the fuck, man? A nebo jestli s tím dělají nějaké battles prostě, že to každý to tak, vole, roztočí a ty to poštvou proti sobě, ty fidget spinnery úplně, že jo, můj vyhrál, můj se točí deal, ty hajzle. Jak, vole, jsme dělali s Beybladama, píčo, když zbyli. Netuším, nedokážu určit primární hodnotu tady do toho výrobku. Ale každopádně je to taková sračka, jak se říká, já nevím, spíš bych řekl, že asi ne, jako... Je to zábavné na nějakých pár minut, tě to zabaví, nebo prostě co, no a tak co čekáš od kousku, vole, kovu nebo plastu s ložiskem, piče, co od toho můžeš čekat, že si můžeš tak roztáčat, pičo, no, a můžeš si roztočit a koukat na to. A teď jsem ještě zjistil, že s fidget spinnerama dá dělat dobrý cosplay na helikoptéru, čekujte. Dobrá, ne? Cosplay na helikoptéru. Takže dámy a pánové, tohle by bylo pro dnešní fidget spinnerovské videjko všecko, já se vám loučím, mějte se krásně, nezapomeňte to roztočit doma v práci a ve škole a uvidíme se u dalšího videa a brzo se uvidíme na YouTube, takže se na vás těším, dámy a pánové, mějte se krásně, čau! I got an empire of emotional squads and me cruising in my go-kart. I'm Warhol, I'm Warhol, I'm Wario when I'm in Mario Kart. Topping the charts, ace in my parts, chop on my luck and we're running these parts.